Ano, tady můžete vidět Dana, díky, který ztratil mobilní internet a teďka tady prohledává. Já to skočím po hlavě asi, nebo já nevím. Tak a to už tady slibuješ celou dobu, ty vole. Počkej. Puťovka. Meňam. Dáš si husíčku? Ne, děkuju, ty vole. Podrž. Netoč. Sviť. Nejí to asi, ty vole. Vy si to na zem. No jasný, rozházím tady kontejner asi, vole. Už tam spadnul internet, já jsem ho viděl, tam vzadu je. Skoč podívat. Jo! Tak jo, počkej. Chceš to víc otevřít? Ne. Ale sundám si mikinu. Ano. Můžeš to podržet. A víš, co je tam prdel? No. Že ono je to zaplý. Oh, ty krávo, počkej. Aha, tak děkuju pan Vrátnej. Fakt mi to pomohlo. Pojď, 3, 2, 1. Hej! Znova já to chci vidět. Zlomená ruka. Počkej, zůstaň tam, já se to musím vyfotit. Armáda psů. Do prdele. Hrabej se. Něco mi teče na nohu, ty vole. Tahle asi nenajdeš. Však já nevím ani v jakým je to pytli, ty vole, tady nevidím. Je to dobré. Když mám takový super vole světlomet, který nesvítí, vole. My to dobrý, jsou tady ještě další 3 koše. Ale tak to byl otevřený. Jo, asi prdeli. Ale neser mi, hajzle. Hledej. Se připravu na svý budoucí. Hej, to je ten náš juice tady ten. Jo? Ne, není. Není. Není, a co to ještě Ale bramburky? náš džus, ale to jsou naše bramburky. To nejsou naše bramburky. Ale jabko. Jo, to je náš, vole. Jo, to je náš, ty vole, trefl, to je náš džus. Jo. To jsou naše bramburky. Jablíčko. Oh, ty pičo. Počkej, pojď mi svítit, ty vole. Aspoň chutná. Musíte se hrál kuchyně. Je to řízený je tak tvrdé, že to ani ten pes nerozkoušel. Kdyby si chtěli utřít prdel. Hodím to tam. Ty vole. Dá si někdo číze? Pavle, chytej. Hej, počkej, ale fakt tady někde může být? To je nechutný. Rolík. Dáš mi půlku? Ne, děkuju. To máš i půlku, jestli chceš. Jo, bará. Nosek, trefer, tvrdým rohlíkem. Bonuel. Hej, Mandarinka. Hej, hovno. hej, ale on není to. Počkej, to je ta moje, vole. To je dobrá, ty vole. To si dám, ty vole. Je dobrá, jo, říkáš. Já? Jo. Trubadur. Už dlouho nedostal nic k papu. To ano. Aha. Můžete jít třídit, doši. Jdi do píči, vole. Au. Jau, to je... Musíme do toho kopnout oba dva. Hele, Dominik. Tyhle, to je pokladný. Mandarinka další, ochutnej. Míček. A pojď. Au, to bude bolet. Dělej aport. Někdo zlomil koště. Člověk to v sobě svítí v oko. Není svítí tady tomu. Ten hajzl to ukrát. Spíčám na své boty do školy, jo.
To nevadí. školní boty, pohodička. Aha, na intru se prej nekouří. Jabko. Jabko se taky nejedí. Hele, to je nosku sýr. Není. Ty vole, Rozbav ho. a hodím ho. Ochutnej ho. Hej, ale nesmrtí. Ochutnej ho. Ochutnej Tak ho. hoď aspoň čoklům, ne? Nějakou ty vole salmonelu, co tady nechci prudovat, ty vole. Jako Oh. zubní kartáček. Tak to je chuťovka. Oceň si s ní nevyčistí zuby. Zoupiváš to, ale ty vole, cheese. No. Nam. Chceš? Ne, McDonald's? ale pojď si chtěj. Ten druhý zmizel, hajzl jeden. Jsem si hrát s klackem, který jsem hodil. Když už to točíte. Já tady mám USBčko k připojení. Hej, to je ten od nás. No to je no. Rohlik tak tvrdý, že se nezlomil ani o popelnici. No ty pičo. To je to moje. Hybrid mandarinka. To je to moje. To je to moje. Už jsi blízko. My ti věříme. Čum se, jak toho dělal toho igeliťáku tady toho, vole. Škoda, že to není holčičí, víš, jaký ty krvavý vložky. To by bylo hochu dobrý. Ty vole čínský hůlky. Ale fakt, ty vole, hej, to si nechám tady pár pěkně. Ale už má dvě. Už mám čím, vole, brát z toho, vole. Nic nedostaneš, vole. Oj. Oh, Jsou ty sračky. jenom abych vám připomněl, je tady zápach jako svině. Ty vole, to smrdí, ty vole. To smrdí jak zmrt, ty vole. Proč, že jo? Ale gambrinus. Je poprvý, co to tady nesmrdí Pavlem noskem. Fuj, ty hněš. Ty krávo. Ty to pičo, čokolům. fuj. Bábovka dobrá. Bábovku, ty vole. Počkej, si vtepnu. Chudák pejsek. Seď. To natáčíš? Aha. Už mám 7 minut a 25 vteřin. Energy drink. Dobře. Neserte se mi do regionu. Vole. Ale asi to nenajdeš, jak tak koukám, vole. Já si myslím, že to bude v tom pytliku, jak se ho zahrabou zase dolů. Ty vole. Oblízni ho, se nic nestane. Ne, ty vole. Tamhle to je náš pytlik. To ne. Vysyp ho. Ale tam to nebude, vole. To by byla až moc velká náhoda, že by to zapadlo do pytliku, vole. Však když to schrábávala, tak aby to nemusela tahat. To není od nás, vole. Jste někdo měl Twixku? Já jsem měl 2 Twixky, 2 Delisy, asi 4 bagety. Nevím, co jsem pak ještě měl. Zoumle. Dobrý den. Dobrý den. My tady hledáme obživu na Inter. Internet. Obživu? Ne, já hledám mobilní internet. Ale už jsem dokonce i našel správný pytel. No, No, tak on má takový modem a asi Jsem ho ji schoval. uklízečka omylem vyhodila, tak hledá. my jsme ho schovali na pokoji, ale on to ještě neví. Ne, je mu to Ne, dobrý, on jedno. má na sobě školní věci akorát. No, Nebo On pořád chodí v jednom, to je jedno. jenom boty. On se ani nesprchuje, jak ono to jasný. O, to by nastaj. Hele, tuška. Hele, paštíka. Rambo, zkusi si prase. Jak vidím, tak těm psům moc nedáváte najíst. Ty krávo. Fuj. Hej jochu, Co to je? to je kiwi. To je kiwi. To je citron. To není kiwi. To To je nemůže citron. být kiwi, když je to hnědý, Tak je to žlutý, hnědý zeleno. citron, vole. Au, hlava. Ty mám asi otřes mozku. Pořádě. Hele, už jsi skoro u dna. To není dobrý, ale ty vole. To ne, no. Prohledej ještě nějaký pytel, třeba toho dělá omylem jinam. A teď my jsme měli 2 igelitky, že jo? No my jsme tam toho měli jako hodně. Já bych prohledal ještě ten pod tím, protože víš co. Ne, Třeba i do sedím. Tohle nebudu, vole.
třeba jí už došly pytle, jak by tak hodila vedle. Ale to je jako fakt možný. To bych jako sprubnul. Říkáš, je to mňamka, jo? No ty vole, asi tohle budu dělat sportovně, ty vole, vybírat popelnice, vole. Není to tam, jo? A jak to prožíváš? Vysyp to pořádně. No vole, vysypu to zpátky do kontejneru. Hoď to, čoklum. Hej, to je druhá bábovka. Čoklum, Jak je tvrdá. Hoď mu to, on to minule sežral. Koukej, jak tam